Neuvěřitelných 60 let existence oslavily jesle Orlická. Za dobu fungování tohoto zařízení tudy prošlo bezmála 3,5 tisíce dětí, přičemž první absolventi jsou dnes na prahu seniorského věku. Jesle Orlická poskytují celodenní komplexní péči o děti zhruba ve věku od 1 do 3 let. V tuhle chvíli je kapacita městských jeslí schválená hygienou 85 dětí, ale s tím, že během toho roku jich tady projde tak zhruba 80, protože na to úplně plnou kapacitu nikdy prostě nedosáhneme. Není na to ani počet personálu. V rámci oslav 60. výročí čekal na návštěvníky v sobotu 22. června bohatý program pro všechny generace. Zájemci mohli přijít na návštěvu a prohlídku budovy. V hernách byly k vidění fotografie pořízené v roce 1959, kdy jesle začaly fungovat. Vzpomínat přišli nejen ti, kteří jesličkami prošli jako děti, ale také personál. Kdysi se o děti v jeslích starali zdravotní sestřičky. Zavzpomínat přišla i paní Margit Drašnerová, která se v jeslích starala o děti jako zdravotní sestřička 32 let. Byla jsem tam šťastná, spokojená a děti si měly dobrou péči, vyvážela se pouze domácí strava a děti žádný újmu nikdy neměly, i když třeba nebylo maso, tak všechno to jsme všechno sehnávali, banány a tak dále. Takže ty děti byly v nejlepších rukách a vyrostly v tom dobrých lidí. 60 let existence jeslí se oslavovalo i na zahradě a v přilehlém parku. Děti se mohly zapojit do nejrůznějších soutěží, dětské diskotéky a dalších aktivit. Oslavu podpořil samozřejmě i zřizovatel tohoto zařízení, tedy statutární město Hradec Králové. Já si myslím, že je to dneska pro tyto jesličky opravdu velký den. 60 let není málo. Myslím si, že tady, když projdete celý ten objekt, tak tu historii opravdu uvidíte od kolaudační listiny přes všechno, co s těmi jesličkami souvisí, přes rekonstrukce až do dnešního dne. Určitě jsou potřebné. V dnešní uspěchané době maminky hodně spěchají do práce a jak jsme slyšeli, tak se stává, že tady mají i 8měsíční miminka, takže je to určitě potřebné. Pokud by se dala navýšit kapacita, tak si myslím, že bychom byli určitě pro, ale bohužel už to tady neříkám, že nestačí, ale je to naplněné tak, jak má být. A je problém v dnešní době i s personálem. Sehnat kvalitní personál k takovým malým dětem není vždycky jednoduché a tím, že nám jesle vypadly ze zákona, tak je i trochu problém ty jesle ucelit personálně. Kdo se o ty děti bude starat tím, že jsou takhle malé? Děti jsou v jeslích Orlická rozděleny podle věku a vývojové vyspělosti do 3 oddělení. Berušky, motýlci a sovičky a pečuje o ně 8 kvalifikovaných vychovatelek a 1 vychovatel. Hradec Králové je jedno z mála měst ve východočeském regionu, kde jesle zůstaly zachovány.